Hele jo, já jsem uklízel na hotelu, podle mě už to mnohdy horší být nemůže. No jako, no. Influenceři jsou ti nejlínější lidi na celé planetě. Veškerý bonusový obsah, včetně celého podcastu bez reklama cenzury, najdeš na herohero.co/BG. Odkaz v popise a děkuju všem za podporu. John Mariánek, nový video, dneska si ukážeme, jak vydělat 1 000 000 korun v mladém věku, kde začít a na co si dávat pozor. Jak vydělat 1 000 000 korun v mladým... To já samozřejmě vím, teda chci říct, nevím. ...věku. Borci, než vám řeknu, jak bych začínal teď já v dnešní době, kdybych začínal od nuly, tak vám prvně musím říct svůj příběh. Čedy to dost nahlas, je to ok? Jak jsem vlastně vydělal já svůj první milion v 16. Jak už mnozí víte, jsem z Hustopeč, ale do školy jsem... V létě v roce 2013 já jsem měl nějakých 10 až 20 tisíc odběratelů na YouTube a chtěl jsem to rozjet full time, ale potřeboval jsem nový počítač. Tak jsem se rozhodl jít na brigádu. Takže na letní prázdniny já jsem všechno zbalil z Brna a jel jsem do Hustopeč. Já jsem se rozhodl, že 2 měsíce budu chodit na brigádu do skla. No jako v moment, co se spawneš v Brně, tak musím uznat, že tvoje možnosti jsou poněkud omezené. Moje brigáda spočívala v tom, že jsme tam byli já, moji bratranci a brácha, ne? A byl to obrovský sklad, kam každý den přijelo, já nevím, třeba 5 až 10 kamionů a my jsme tam jezdili s vozíkama a takovýma těma forkliftama a vykládali, nakládali jsme pračky, sušičky a všechny tady takovýhle věci, jo. Celý den prostě jsme nakládali nebo vyskládali. Přesně ten typický hard work, chat. Ať jste kdekoliv v životě, tak taková ta klasická brigáda podle mě nikoho nemine. Hele jo, já jsem uklízel na hotelu, podle mě už to mnohdy horší být nemůže. No jako, no. Vlastně jako může. Dávali, vole, kamiony, jo. Platili nám 65 korun na hodinu, takže nějaký... Čet, ale to kdybyste sečetli s inflací, tak dneska bude určitě tak 5000 korun na hodinu. 5 kilo denně, jo, když jsme tam byli 8 hodin. Byli jsme tam od 9 od rána... Na té brigádě byla i Anna Schulz? Do 5 do večera, nebo od 5 do večera do 1 do rána. S tím, že když tam měl overtime, tak ti platili, já nevím, místo 65 korun třeba 85 korun. Ale takže někdy jsme tam byli prostě do 3 do 4 do rána, podle toho, kolik večer tam přijelo kamionu, jo. Borci, proč tohle všechno říkám? Za prvé, mně tady na té brigádě došlo, že já v žádném případě takhle nemůžu pracovat dál a že prostě musím udělat něco jinak, musím nějak změnit svůj život, protože takhle nikdy nechci skončit. Protože ti, s kterými já jsem tam pracoval, jo, nás tam bylo na brigádě třeba 5, ale pracoval tam třeba dalších 15-20 lidí a těm všem bylo třeba 35-40, už měli prostě manželky a ten plat jim stačil. Ten plat měli, já nevím, třeba 20 litrů a žili z toho, ty vole, byli prostě šťastní a prostě bavili se tam, hele vy... Hele, jako podle mě, jako takhle, jasný, podle mě si hodně lidí řekne, že by takhle nedokázalo žít nebo nechtělo, ale ono jako... Strašně moc lidí ty priority má srovnaný jinak, že někomu jako vycházet z té komfortní zóny nebo zkoušet něco jiného, nebo prostě jako to, že na to ani nějak nepomyslí, jakože mu to vlastně stačí, takhle jak to je, že má prostě doma šťastně rodinu a jako bohatě mu to stačí, jo, někdo ty priority tak jako srovnaný má. Ty brigádníci, vole, vy to ještě vyskládat, my tady, vole, teď s Pepem si budeme, vole, zachlastat a vidíme se zítra, jo. Já si říkám, vole, jak to, že prostě... Jsou ti lidi spokojení, já jsem to vůbec nechápal, mě to úplně escape the matrix, jak si to říct, aby to... Ne, ne, že právě John Mariánek nereferoval na Andrew Tate a že máš utíct z Matrixu, ne, to si podle mě Mariánek při propagaci těch NFTček řekl taky, bratře, jenom unikám z Matrixu, jenom že mám to, já jdu proti pólu, ok, chápeš? To prostě nebylo cringe. Ale bylo mě prostě jasný, že já se nikdy v životě nebudu moc živit tady tou 9 to 5 nebo 5 to 1. Ale já jsem věděl, že prostě potřebuju peníze a potřebuju nějak mít ten kapitál, z kterého pak rozjedu ten svůj další biznis. Takže prostě potřebuju peníze, hlavu dolů a jde se makat, jo. Ale já jsem pořád tu brigádu bral, jakože to není konec světa, beru to jako posilování, prostě zvedáme tady pračky celý den, není to to nejhorší, co je. Mohl jsem být někde, vole, uklízečka nebo zakaz. Hele jo, já jsem uklízel ty hotely, jo. Někdo to dělat musel! Uklízečka, to nemůžu říct, že? Mohl jsem být někde... Ha! Inside joke. ...za kasou, jo, a prostě to by bylo ještě horší. Tak nějak po dvou Dokud máš třeba manželku, tak dobrý, ale když máš již děti, tak je blbý mít pro 4 lidi 20k na měsíc, je to dost špatný.
Já s tebou souhlasím, ale tak jsou lidi, kteří se s tím vystačejí. Nebo jako, no, vystačejí, to je silný slovo, ale rozumíš, ve dvou se to jako dá nějak jakž tak šukočírovat. Když se oba dva pracujou. Týdnech tady. Byla to zábava uklízet. Ty vole, nejvíc, na co jsem se těšil, byly obědové přestávky, což teď vše tu neuvidím 20 minut nic jiného než bigečin emotikon. Ach jo, to jsem si zase nahrál. Na té brigádě, a já jsem přijel dom třeba ve 2 ráno na babetě, jo, a sedl jsem si k počítači a řekl jsem si, že prostě něco musím vymyslet, že já jsem prostě šikovný člověk, šikovný editor, že musí existovat nějaký jiný způsob, než tady chodit na tu brigádu, vole, za 2-3 dolary na hodinu, jo. A nahrál jsem video na ten svůj kanál. Co to je? A Johne, stříhal jsi jako pro youtubery, nebo byl ten edit původně zamýšlený do jako někam jinam? Já jsem měl nějakých těch 10 tisíc odběratelů, jo, byli to prostě jenom fanoušci mých montáží z Battlefieldu. Ale nahrál jsem tam video, že doteď je live na mém kanálu, jo, takže já ho dám do popisku, ale je to video, kde jsem prostě dal, že hele, teď přes léto jsem u bratrance, tady máme pomalej internet a já jsem tady, abych chodil na brigádu a potřebuji si předvídat peníze. Hele jo, pořád ať je ta angliština jakákoliv, tak je určitě lepší než opat na gamble streamech. Takže jestli někdo z vás potřebujete, abych mu sestříhal video, nebo sestříhat montáž, nebo chcete nový logo, tak já teď mám hodně volného času a pošlete mi business email a můžeme jít pracovat, boys. Takže to video jsem nahrál, mělo celkem úspěch v tu dobu a tak nějak 10 až 15 lidí mě actually napsalo email, že chtěli loga, že chtěli montáže zeditovat a tak. A já jsem byl úplně za každého klienta strašně rád, takže oni mi platili, já nevím, třeba 520 dolarů, 20 euro, já jsem z toho byl úplně nadšený. A takhle teda přes den já jsem... 200 US dolarů, ty magore, okej. A stříhal tady videa tady těm lidem, co to po mně chtěli. Takže já jsem si to propagoval tím svým YouTube kanálem, pak jsem tam stříhal těm klientům a přes den jsem šel na brigádu. A tady tím side hustlem já jsem si tam našetřil nějakých, já nevím, 50 tisíc korun, plus to jsem si našetřil z té brigády. A vlastně ty klienty, pro který jsem si tam rozjel, tak pro ty jsem začal editovat víc a víc videí a třeba každý měsíc. A pak i potom, co jsem skončil brigádu, tak jsem vlastně už měl rozjetou takovou klientelu třeba 5 lidí, pro který jsem editoval jednou týdně a už mě platili dobře, třeba já nevím, ne dobře, ale třeba 500 až 1000 týdně, každý z nich, jo, takže a prostě postupem času se naučíš ten jejich editovací styl, že jo, a už mě to prostě šlo líp a rychleji jsem to měl a tak všechno. Takže tady z toho side hustlu se stal takový můj main hustle a pak jsem přestal dělat na té brigádě, šel jsem zpátky do školy, ale přitom jsem pořád editoval tady pro těch pár svých klientů a to byl prostě very nice extra příjem. A tím pádem teda já jsem se začal v tom editování zlepšovat, protože jsem editoval každý týden. Tomu jsem dělal takovýhle... Podle mě, prostě je v tomhle, ono je to hrozně forehead, když to říkáš, jo, ale prostě za nejhlavnější prostě začít, že jo. Ono, já vím, že to říká hrozně snadně, ale... A ty to třeba uvědomujete nebo ne, tak každý z vás, úplně jedno, kdo jste, co děláte, každý z vás má pravděpodobně něco, v čem jste alespoň trochu dobří, anebo lepší než někdo jiný. Jo, a třeba vám to nedojde hnedka, dojde vám, někomu to dojde prostě brzo, někomu to dojde po škole, někomu to dojde po práci. Jo, ale hlavní je, když to prostě po nějakém čase najdeš a toho se chytíš a dáš prostě do toho všechno. A když říkám všechno, tak nemyslím, že jako si k tomu hodinu denně sedneš, ale prostě v moment, co tě to baví, tak je to jako, že tím žiješ. Tyhle spolupráce třeba s grafickou kartou, oni mě napsali, jestli jim nemůžu udělat takovou reklamu, nějaký edit. A ti mě taky zaplatili třeba 20 tisíc korun, což pro ně bylo úplně neuvěřitelný, jo, protože jsem byl prostě youtuber s 20 tisícema odběratelama. Já jsem si to převáděl, že těch 20 tisíc korun tady za tuhle reklamu jsem zeditoval teď za týden, tak je to jako kdybych dělal měsíc v tom skladu. Říkal jsem si, ty vole, prostě I gotta keep going, ty vole, tohle je... Přesně takovýhle výpočet si dělají ti borci, co počítají ty výdělky z Hero Hero. This is it, tohle je moje linea a teď prostě já v ní musím být ten nejlepší. A pořád jsem se zlepšoval v těch editech a pořád jsem se snažil tam mít nějaký progres. Začal jsem se učit s tím green screenem, blue screenem, ty vole. Prostě dlouhý hodiny každý den, ty vole, jsem tomu věnoval, abych byl co nejlepší v co nejkratší době. Ale do toho teda mě to editování začalo bavit, já jsem začal nahrávat na svůj kanál, změnil jsem content z Battlefieldu na Counter-Strike a v Counter-Strikeu se mě začalo strašně dařit. Nebo ne strašně dařit, ale na ty poměry, v kterých jsem byl, tak to bylo úplně top. Když se aj teď podíváte na můj kanál, na videa s nejvíc slídnutíma, tak je...
When pros troll. Drobné trolíci video. Jsou to všechno Counter-Strike videa. Já jsem vám chtěl ukázat, kolik tady ty videa vydělali na tom YouTube, ale vlastně předtím, než YouTube měl tu monetizaci, to zpeněžení, tak vlastně jediná možnost, jak zpeněžit videa, byla, že jsi musel přihlásit nějaké firmě a ta zajišťovala tvoje. Kámo, si pamatuju, že já jsem začínal, já jsem byl u firmy, která se jmenovala Freedom, to byla taky společnost. A kámo, mě to v tu dobu jako nedocházelo, jak velký to byl. Jo, mě to prostě jako nedocházelo. Ale oni si bez prdele brali 40% z každé mé měsíční výplaty. A v tu dobu to jako nebylo tolik, jo? Když mi přišlo třeba 1500, tak jako 40% z toho jako není moc. Nebo jako je to poměrně dost, ale chápeš. A ty vole, představa, že bych to měl doteč, ty vole, to bych prostě, já jsem okrádal sám sebe. Úplně za hovno. Reálně jako pro mě nic moc nedělali, krom toho, že tam možná byla nějaká licence na Epidemic a tím to jako končilo. To je ten tvůj revenue split a tvoje Nebo jako měli ti jako pomáhat a tak, ale reálně, když jsi něco potřeboval, tak, tak ti dali pomoc, aby jsi prostě našel zdarma na YouTube. Reklamy a tak všechno, takže já tady nemám data, kolik ty videa vydělali, ale dejme tomu, že tady nějaká ta montáž měla 1,5 milionu zhlídnutí, tak... A to bylo horší, kámo, dřív, když jsi chtěl mít monetizovaný kanál, tak si museli třeba k Meši mě, teda Maši, ne, já už jak jsem jmenoval přesně, ale brali si prostě třeba reálně 90% tvýho příjmu. A dnes si z toho viděl, že jsi tam takovýhle drobek za to, že to všechno zprostředkujou. To by vydělalo třeba 3, 4, 5 tisíc dolarů, jo, 120 tisíc korun cca. Takže to už bylo prostě dost extrémní cash. Plus, když jsem začal dělat tady ty CSGO videa, tak se mě zhrnulo strašně moc různých spoluprácí tady s nějakýma stránkama, protože CSGO, ty vole, to hrál úplně každý a prostě najednou se tam bylo miliarda peněz, protože se začínali otvírat bedny, všichni potřebovali klíče, ty vole, a teď všichni to streamovali, jo. A ty spolupráce teda taky vynášely nějakých, já nevím, 10 tisíc korun za video, dejme tomu. A já jsem se to snažil brát jako, kdybych pořád chodil na tu brigádu. Já jsem si prostě řekl, že na tu brigádu jsem šel od 5 od večera do 1 do rána, tak prostě jsem si představil, že jsem v té brigádě a že prostě musím makat. Protože nemůžeš najednou, ok, vyděláváš ten stejný cash jako na té brigádě, a tak si prostě sedneš na gauč a pustíš si film. Ne, já jsem to prostě pořád bral, že na tu brigádu chodím a ten čas, který bych věnoval na brigádě, tomu vole skládáním tam ledníček, tak já jsem věnoval tomu, abych natáčel ty videa a No ale dobrý, je to hlavně nějak dobře balancovat, protože já třeba když to, já někde mám fakt jako energii a fakt jsem schopný normálně prosedit úplně u všeho, co dělám, fakt prostě třeba celý den a pak jsou dny, kdy jako tomu dám pár hodin, ale prostě necítím to, jako nejde to jako, že by se mi do toho nechtělo, což jako taky, ale to vyloženě takový, že si říkám, že ty vole, prostě vím, že bych to jako odflákl nebo něco takového. A zase v takový moment je podle mě lepší si o to dát možná jako malinko voraz třeba pro ten den. Aby se jako třeba zbytečně nad tím jako nevyhořil nebo něco takového. Když to jedeš fakt jako v extrémech často. Zase něco jiného, když si ten voraz dáváš každý den, jo, to už je potom o něčem jiným a nebude to asi úplně v tom, že by se ti zrovna v ten daný den no toho tolik nechtělo. Vydělával peníze, já jsem prostě bral jako práci. Ale to je teda to ponaučení, že z té brigády já jsem viděl, jak je svět nefér, že... Nebo ne nefér, tady ti lidi, oni byli spokojení, že mají prostě 25 tisíc měsíčně a prostě skládají tam ledničky. Ale já jsem prostě, mně tam došlo, že asi nejsem normální člověk a že musím dělat něco nenormálního, abych prostě z toho davu vyniknul. A že to musím dělat líp než všichni ostatní a že prostě tam nikdy nechci vrátit. Takže to byla moje motivace pro to makat, abych prostě tam nikdy neskončil v tom skladu. Takže to zní úplně strašně, tyhle, jestli se na to dívají teď nějací skladníci. Tak jako my vás taky potřebujeme, jo. Ještě pár... Chat, kdo z vás tvrdě maká v tomto chatu? Někdo maká přesně podle popisu a někdo tak, že píše 70 emotikony. Každý to má jinak. Protože za chvíli vás asi vole vystřídají roboti, ale zatím vás potřebujeme, takže děkuju. Hele jo, Johnny, s tím vystřídání robotu bych jako byl docela v chillu, jo, protože doslova všechny za chvíli vystřídají roboty. Influencery to, jo, ale... se netýká úplně na manuálních prácí. Vole, že tam skládáte borci. By the way, borci na Hero Hero. Samozřejmě ty manuální práce jsou jako lehčí na vystřídání, nebo jako... Čím víc je ta práce automatizovaná, tím lehčeji to nahradí robot, jo, ale... Otázka času, než to nahradí ty ostatní. Tohle video viděli o dost dřív, takže dík všem na Hero Hero za support. Snažím se tam odepisovat všem jen jak to jde, každý den tady trávím hodinu. Přesně, čet! Aktuálně tam jsou stále 4 odběratele.
We have to go higher! Ale děkuju všem čtyřem odběratelům, děkuji, děkuji. Večer odepisováním. A jak jsem říkal, budeme tam mít tu nejúspěšnější a největší a nejlepší komunitu odhodlaných frajerů, co si navzájem pomáhají. Takže díky, boys. Ale teda jo, takže YouTubem, takhle editováním a těma spoluprácima jsem si vydělal milion. Myslím si, že to bylo i přes milion, ale pak jsem si za to koupil Ameriku, odletěl jsem do Ameriky a tady jsem si za to koupil toho Mustanga. A jo, takže já jsem ten milion utratil během měsíce. Kámo, ale proč zrovna za Mustanga, ty vole, kámo? No je fakt jako za všechno, ale to prostě dáš za Mustanga. Rok a půl jsem na to třeba šetřil, ty vole, každý den, nechtěl jsem utratit, vole, za nic, nekoupil bych si ani chleba, ty vole, a pak jsem prostě to tam všechno za Ameriku. Jo, chleba, a když jsem tady byl, tak jsem si řekl, proč ne, ty vole, a jednoho dne budu stejně bohatý, tak prostě proč bych si nekoupil svoje dream auto, když tady chodím na střední, je to takový můj American dream, tak jsem si koupil i svoje American dream auto, takže jsem si koupil Mustanga, no. Rok a půl na to šepřím, vole, a pak to do měsíce všechno. Ale měl jsem v tomhle pravdu, já jsem prostě věděl, že jak budu starší, tak budu mít hodně peněz a že bych litoval toho, že jsem si ty peníze šetřil, když jsem byl prostě na té střední, kdy jediná věc, co jsem chtěl, byl ten Mustang. Tak já jsem si ho prostě koupil, i když to je asi to nejhorší finanční rozhodnutí, který jsem mohl udělat. Jako takhle, prostě vzal jsem všechny peníze. Ale takhle, podle mě je jedna věc, když jsi sebevědomý sám v sebe a víš, že dokážeš ty peníze vydělat. To je jedna věc, ale podle mě druhá věc je k těm penězům přistupovat nějak zodpovědně s tím, že prostě podvědomě víš, že ze dne na den o tom můžeš přijít a nikdy prostě nevíš, kdy se ti ty peníze můžou jako hodit, kdyby náhodou. A že to jsou podle mě jako dvě dost odlišné věci. Peníze jako prostě to auto, jo. Prostě žádný finanční poradce by vám tohle neporadil, ale teď prostě, když se to podívám zpátky, jak to bylo nejlepší rozhodnutí, co jsem mohl udělat, protože s tím autem mám úplně nejlepší vzpomínky a teď prostě jsem bohatý, ty vole, a můžu si dovolit, co chci, takže je prostě super, že jsem si to auto koupil, prostě. Very nice. Co bych dělal já, kdybych teď začínal od nuly? Nebo jak začít? Nebo co dělat? Kde začít? Kde si najít nějaký informace o tom, jak začít? Hele, tohle jsou nejčastější otázky, na které se mě ptáte na Hero. A odpověď na to neexistuje. Prostě kdyby... Chat, zapisujte. Existovala nějaká univerzální odpověď, tak jsou všichni milionáři a všichni dělají to, co je baví a všichni jsou spokojení. Ale prostě každý jsme jiný a každý máme jiný příležitosti. Úplně třeba random věc, ještě předtím, než jsem šel na tu brigádu. Ano, druhá věc je to se chopit příležitostí, protože podle mě každý v životě má prostě dost často příležitost se prostě chopit a jít prostě po něčem větším, ale dost lidí to prostě jako nevyužije nebo se jim čistě do toho nechce. Tak taťka měl pracovní dodávku, jo? A my jsme každou zimu, ty vole, taťka přijel s hromadou dřeva a my jsme prostě vyskládávali, dávali jsme do sklepa, jo, prostě aby jsme měli dřevo na zimu. A mně s bráchou napadlo, že prostě, vole, to je jako hodně práce, nám to zabere celý den prostě naskládat dřevo, vyskládat to dřevo do sklepa a prostě vyčistit dodávku a všechny takovýhle věci, jak to prostě ti sousedi dělajou, ty vole. A obešli jsme celou ulici a zeptali jsme se, kdo jim dováží dřevo a oni nám řekli, ale tahle firma nám doveze dřevo, tolik za to chcou. A my jsme jim řekli, že to uděláme o tisícovku levnější. A prostě takhle jsme lidem, vole, sousedům jsme vozili dřevo, jo. A je to Jo, to je prostě hledání té příležitosti, no. Kvůli tomu, že jsme měli k dispozici tu dodávku, jo, a prostě brali jsme to jako workout, jezdili jsme kolem volený. To dřevo dávali do sklepa, tam je má BG, čer, já nemám sklep! Brhůdu a prostě, hele, borci, chcete dřevo, my vám zítra dovezem, vole. Nejlevnější dřevo v okolí, brácho. A takovýhle side hustly prostě záleží hodně, k čemu ty máš přístup, nebo já jsem třeba, ty vole, jedno léto, jsem vzal mamce sekačku a všem, vole, jsem tam. To 21:25 má hodiny jako? A co jinýho si jako myslíš, že to je, Kájo, to 21:25? Co by to tak mohlo značit, ten mystický čas, co se každou minutu změní? Sekal trávu celý léto, vole. Já kdybych teď začínal odznova, tak podle... Ty tam skočilo 27! Co to je? Pro mě pořád nejlepší side hustle je YouTube nebo sociální sítě. Jak už Instagram, TikTok, tak jakýkoliv sociální sítě, tam máš největší potenciál k tomu fakt vydělat hodně peněz. Všichni youtubeři, všichni streameři jsou fakt bohatí, vole. Já nevím proč, z nějakého důvodu, čeští youtubeři si pořád všichni hrajou na to, jak jsou chudí, vole.
A i tady... On vole tam, já jsem viděl nějaký video a on prostě... Čet, koho zmínil? Už tam byla ta cenzura, koho zmínil? To určitě bená Hero Hero. Ale to si nemůžeme dovolit, jo. A mluví tam prostě o nějaké p***dlu. Brach... On mluví o tobě? Čet, to že říkám, že nejsem milionář, což fakticky jsem. Neznamená, že bych říkal, že jsem chudej nebo něco takovýho. Není jako, že bych tady přišel jako Sibiřan a řekl vám, že vydělávám 10k hrubého měsíčně do... Ach, vole, všichni tady tyhle lidi jsou milionáři. Oni prostě všichni jenom říkají, že nemají peníze, protože byste si pak nekupovali jejich odporný merch, jo. YouTube a celkově sociální... Ty vole, to já bych neřekl. Já bych, hele, takhle záleží, koho sleduješ. Já bych řekl, že obzvlášť v dnešní době, dřív to bylo tabu, o tom žádná, já bych řekl, že v dnešní době dost youtuberů a influencerů je hodně otevřených s tím, kolik vydělává, nebo ne s tím, jako kolik vydělává doslovně, ale nemyslím si, že je už dneska jako moc diváků, co by si naivně kupovalo merch youtubera s tím, že si myslí, že to nějak změní jeho život. Podpoří je to finančně? Jo, definitivně, tyhle, když máš na určitě milionů, tak to, jestli někdo koupí merch, je pořád jako nějaká finanční podpora, je to součástí tvé práce, tvého podnikání, pořád jako pomůže ti to, jo? Ne, určitě ne tak významně, jako kdybys na tom samém už to měl 1000 korun, ale pořád ti to pomůže, o tom žádná. Ale myslím si, že jako doopravdy jako neznám jako kdo by si kupoval merch s tím, že teďka jako tomu youtuberovi změní život, nebo je se takový, jo? Sociální sítě, spolupráce platí extrémně moc peněz na to, kolik do toho musíš vložit práce. Jestli do toho prostě obětuješ ten čas a stykneš se k té, vole, rutině, kterou si tam zadáš, jestli chceš třeba postovat jednou týdně nebo jednou denně shorty, tak jestli budeš prostě postovat 2, 3, 4 roky, tak je skoro 100% že uspěješ. Když se podíváš na 50 nejodebíranějších kanálů v Česku, tak všechno jsou kanály založený tak nějak v roce 2014-13, jo, a jsou relevantní jenom kvůli tomu, že nahrávají už strašně dlouho a prostě už jsou household name. Jestli chcete nějak... S tím z části souhlasím. Na druhou stranu si myslím, že se aj dost jako dokázali přizpůsobit k tomu, co to publikum od nich jako chce dneska. Jsou nějaký výjimky, jako třeba plásno třeba gamer, co jako se jim daří se udržet i přesto, že ten content se jako ne nezměnil, ale nezměnil se nějak jako šíleně prostě, nej tam jako nějaká 180 stupňová prostě změna. Ale většina z těch, co jsou jako relevantní dodnes, tak podle mě je to tím, že se dokázali prostě dobře přizpůsobit. Tak prorazit. Jako je to taky tím, že lidi prostě znají dlouho, ale zároveň si myslím, že to je jako kombinace těch dvou věcí. Na sociálních sítích, tak nemusíte začínat dělat svůj content, ale například vemte můj content a udělejte z toho shorty nebo TikToky nebo tak, za prvé to pomůže mně, ale za druhé vás začne sledovat hodně mých fanoušků a tím si nahrabete těch prvních pár set nebo pár tisíc sledujících a začnete rozumět tomu algoritmu, co na těch sociálních sítích funguje, jak pojmenovávat videa a prostě tohle je dobrý začátek a máte nekonečno kontentu, se kterého můžete stříhat videa a tak. Protože vím, že na začátku prostě asi nevezmete kameru a nebudete prostě hodiny točit, abyste si s tím pak mohli stříhat a zkoušet si na tom různý věci a tak. Takže můžete prostě vzít moje videa nebo čímkoliv jiný videa a stříhat je do shortu nebo TikToku a prostě začít rozumět tomu, jak... Short jsou absolutně OP, to je pravda. Fungujou. A pak třeba, jak budeš mít 10 000 sledujících, tak ten kanál přejmenuješ na třeba svoje jméno a začneš tam nahrávat svůj content a najednou, vole, máš už 10 000 sledujících, bum, vole, lifehack. Najednou, vole, můžeš tam mít nějakou první spolupráci za třeba 2000 korun, bum, ty vole, easy boy, trošku fake, ale tak co už, ty vole, life. A oh, hele, v tomhle podle mě, když začínáš, tak je dobrý hnedka ze startu začít na nějakým vlastním brandu. I když třeba reuploaduješ klipy jiných streamerů, youtuberů, bla, tak pořád to mít jako na tom svým brandu. Protože ono upřímně, to, že si přejmenuješ kanál, je podle mě pak spíš jako trochu na škodu. Life není fair nikdy, no, co se dá dělat? A když se aj rozjedeš ty sociální sítě, tak prostě attention rovná se... Short jsou jak TikToky, ty samé sračky. No to je pěkný, že to jsou ty samé sračky, ale je to, co aktuálně jako diváci nejvíc žerou. A to je fakt. No, je to prostě aktuální trend. Money. Když dokážeš získat něčí pozornost a stanou se to tvoji fanoušci, je hrozně jednoduchý jim něco prodat. Pak je, jestli rozjedeš svůj merch nebo rozjedeš svou audiobook, cokoliv, tak prostě to dělají všichni influenceri. Če, přesně, nový merch již brzy. Snad. Jo, nabereš si fanoušky a pak jim začneš něco prodávat. Merch, vole, postavičky, jo, nebo já nevím, co to všechno prodávají, vole, nálepky. A nebo Hero Hero, který má nějakou hodnotu. Jenom...
Hele jo, takhle, merch bych řekl, že má taky hodnotu. Merch, jakou máš navždy, můžeš to nosit, je to prostě oblečení. A to, hele, každý, kdo si kupuje tvůj produkt, tak tu hodnotu jako v tom vidí trochu jinak, nebo jinou. Nebo v něčem jiném. Moje hero má nějakou hodnotu, ale o tom stejně. Bude se dívat na tiskovku Clash? Ne. Musíme bavit. Takže já, kdybych začínal od nuly, tak určitě Sorry, ale prostě ty poslední tiskovky, co byly, tak byla jedna, která byla trošičku zajímavá, ten zbytek byla strašná nuda, prostě jako nebudu se to dělat znovu. Jdu svoje sociální sítě, ale začal bych, zase jak jsem to udělal s Jakem, a pracovat pro někoho, kdo už fanoušky má. Řeknu vám proč. Influenceři jsou ti nejlínější lidi na celé planetě. V žádné jiné profesi nenajdete nikoho tak línýho, jako jsou influenceři, jo? Prostě, když se stane z tebe známý influencer, tak najednou máš peněz, že nevíš, co s nima, ale máš potenciál vydělat třeba 100 násobek, ale jim už je to úplně jedno. Jak už prostě si vyděláš těch prvních pár set tisíc, tak všechno další už je takový jakože... Čemu ty vole, já už tady jsem spokojená, žiju si jak chcu. A proto jsme tady lidi jako my, kteří vole, vidí potenciál. Ale hele, souhlasím s tím, že začít u jinýho youtubera může být o dost jednodušší než začínat sám. Jakože u toho youtubera, pro kterého pracuješ, naženeš zkušenosti a případně tam ty lidi, že tam třeba díky tomu i poznají a teda atd. A potom si založíš vlastní kanál a ten kanál třeba i kolikrát točíš jako kolem toho youtubera, pro kterého pracuješ. A pak se vydáš vlastní cestou. Jo, prostě udělal to tak Mariánek, udělal to tak Hajzet, udělal to tak Medvídek, jo, prostě udělal tak hrozně moc lidí a jako by to taky určitě cesta. ...člověka a snažil se ho využít na 110%. Takže proto já jsem třeba přijel před ten barák Face Clanu, stál jsem tam do té doby, než nevylezli ven a pak jsem mi řekl, hele brácho, nic po tobě nechcu, já si zaplatím svůj nájem, zaplatím si svoje jídlo, svoje cokoliv, budu pro tebe dělat zadarmo a jestli po dvou měsících nevydělám aspoň 10 000 dolarů měsíčně, tak mě vyhoď, vole, a já půjdu zpátky domů. Ale jestli ti vydělám ty peníze, tak prosím, zvaž to, a že mě zaměstnáš a můžu tady být s váma a můžu se přiučit a tak. Takže to byl můj plán a to bych udělal. Ale tohle je chytrý, jo? Tohle prostě, když za tebou někdo přijde a řekne ti tohle, tak reálně podle mě nemůžeš být víc přesvědčivý než takhle. A teď znovu, protože já vidím, kolik je tady v té scéně youtuberů a influencerů, který potřebují pomoc nebo kterým by to hodně přidalo, který prostě... Kámo, dneska třeba hrozně málo grafiků, co prostě vědí, jak udělat dobrý náhleďák. Nebo co by prostě jako to, bez toho aniž bys jim do toho něco říkal, tak jako instinktivně sami od sebe by věděl, jak to udělat. Protože na to, abys tohle třeba věděl, tak prostě s tím YouTubem potřebuješ mít reálně jako zkušenost a vědět, co funguje a co ne. A hrozně moc grafiků podle mě si třeba myslí, že to věděj. A potom, když ti jako pošlou třeba na Instagram ukázky práce, tak ono to vypadá pěkně. To ne, že ne, jako fakt graficky to vypadá pěkně, ale prostě jako náhled, jak by to reálně nefungovalo. Prodělávají peníze každým dnem jenom kvůli tomu, že... Protože v náhledech, prostě třeba v jednoduchosti je krása tady v tomhle. Že jsou líní a jediný, co chcou dělat, je chlastat, ty vole, a chodit na nějaký party. Plus borci na sociálních sítích se mě líbí, že jste sám sobě šéfem, že podle toho, kolik hodin vy do toho vrazíte, tak tolik vám to přinese, že jo? A to si myslím, že je na tom to nejlepší, takže tady prostě, jestli chceš být streamer a chceš být úspěšný, tak prostě musíš streamovat 12 hodin denně, jinak se prostě z tebe nestane. O, ty s tím streamem, podle mě to streamování jako takový je ta míň podstatná část a ta důležitější část je to, jak se o tobě lidi jako streamerovi vůbec dozvědějí, protože jestli teďka přijdeš z nuly a budeš 12 hodin streamovat na Twitchi každý den, tak se pravděpodobně vůbec nic nezmění. Je to top 1%, jo. Jak určitě víte, tak mě bavilo cvičení, tak já jsem si udělal i trenérskou licenci. Kdyby náhodou prostě jsem se k těm celebritám nebo influencerům dostal, tak prostě všichni chcou nějak cvičit. Tak jsem věděl, že se mi to vyplatí mít trenérskou licenci a voilà, ty vole, teď prostě trénujem, že jo, každý den. Takže trenérská licence taky doporučuju a jestli chcete, tak je to extra, ale doporučuju všem, jestli cvičíte, tak ty vole prostě proč ne si zaplatit, já nevím, 5-10 tisíc za to, abyste měli licenci a mohli trénovat lidi, vole, je to taky dost dobrý, mně přijde. Za tu cenu, ty vole, brácha... Záleží, jak je těžká, že jo, na získání. Třeba, když dal brigádu, tak šel, vole, na benzínku a umýval tam lidem okna. Prostě umíješ okno a ti daj 10 korun, 20 korun, pajsku, cokoliv. Ale prostě vole Mohl by si streamovat díl jak 2 hodiny? No, ale věc je ta, že já teďka moc nemám jako důvod. Chápeš, jako pro mě třeba Twitch teďka není úplně nějaká přední ambice. Já se teďka prostě soustředím na YouTube, na hlavní kanál,
Já na Twitchi jako využiju ty 2 hodiny, že můžu prostě pokecat s váma, můžu se natočit content, který potom jde taky na YouTube a prostě jako moje priorita v tomhle není jako nutně Twitch, protože já třeba si nedokážu představit budoucnost, kdy jako Twitch třeba za 5 let bude pořád jako vůbec fungovat. Takže já nevím, já v tomhle třeba nemám aktuálně na Twitchi nějakou ultra velkou ambici, jako jasný, snažím se sem dostat třeba víc lidí, protože samozřejmě proč ne, hodí se to. V moment, co bych teďka místo 2 hodin streamoval 6, tak pravděpodobně budu prostě spíš škodit sobě, protože většinu kontentu si potočím v těch prvních 2 hodinách. Sem tam bych za těch 6 možná stihl jako něco navíc. A to je jako reálně všechno. Jak časově, tak finančně, tak jako dál by se to potom nějak nevyplatilo, obzvlášť protože to není nějaká moje hlavní ambice. A neříkám, že se to nezmění, je možný, že někdy to zase jako přehodnotím ten mindset a bude to jinak, to neříkám, že ne. Odejdeš na benzínku, umýváš tam okna, vole, a prostě máš k tomu extra cash. Těch brigád je tam teď asi nových. A hlavně to nechci dělat na sílu. Jo, třeba během Mineru byly 6-hodinové streamy, protože mě to prostě bavilo. Jo, já jsem prostě koukal na videjka a pak jsem šel hrát Miner, hrál jsem to třeba 4 hodiny, ale protože mě to prostě bavilo. Já jsem neměl jako důvod to jako, to je takhle, já nechci, abyste se chápali, že prostě po 2 hodinách jako tady na sílu jako sekám stream, ale když prostě cítím, že už jako, už mě to jako moc nebaví, nemám moc jako co bych dál dělal, tak prostě to jako vypnu a nechci jako na sílu tlačit nějaký program, jenom aby tam byl nějaký program, to je co snažím říct. Hodně ty vole, nevím, já když jsem tam vyrůstal, tak asi neexistoval ani Uber a takovýhle vole, ty dovážku. Ty častý reklamy na YouTube, na to se nejde koukat. Kup si YouTube Premium nebo si stáhni Adblock, ježišmarja, ty vole, to je dneska podle mě asi to nejjednodušší řešení. Služby a takový věci, jako nevím. Ale pokud ty YouTubery chceš pořád podpořit, kup si Premium, pokud je ti to uprdele, stáhni si Adblock, no. Prostě za mě je důležitý jít na nějakou tady z těch debilních brigád, vole, který ti fakt platí úplný hovno, aby jsi uvědomil, že prostě musíš makat a musíš se z toho systému, vole, nějak dostat, abys neskončil jako tady ten, vole, Pepík, který ho bude skladník a bude... Ty vole, já moc nemám rád, když lidi používají musí se dostat ze systému, musí se dostat z Matrixu, tady tam ten Andrew Tate mindset, protože do prdele to, že můžeš mít živnost a dělat sám na sebe, je součástí toho systému, do prdele. To je stát, který tady přišel a dal ti, hele, my ti dáváme tu možnost makat sám na sebe a dělat co chceš, pokud se tím uživíš. To není, že jdeš mimo systém, prostě děláš něco, co ti ten systém nabízí a benefituješ z toho, jo? To ty vole, není, že bys jako nějak... Ano, aktuálně, když děláš něco, co tě baví, tak svým způsobem vycházíš z davu, o tom jako žádná, ale není to něco, co by bylo proti zákonu nebo proti tomu systému. Ten systém z toho benefituje, že to děláš. Mimo systém je třeba obchodování. Ano, to je třeba, že vyjdeš z toho systému, ale trošku jinak, no to... Už samozřejmě na zvážení rizik, jestli se ti to vyplatí. 20 let, protože to tě fakt čeká, ale mizerný život. Hele borci, já jsem chtěl, aby tohle video mělo 8 minut, myslím si, že už jsme zase na 20. Ale já tohle video chci zakončit takovýma 3 hláškama. Ve Fortniteu, a i když máš špatný... Ne, dupne! Kam on reálně? John Marianne, který vysvětlit ve Fortnite terms. Ne... Ne. Lud, tak se snažíš vyhrát. Přesně čet, i když máte špatný loot, tak se snažíte vyhrát. To je true story. Dokud jsi mladý a nemáš... Kámo, ale tohle neironicky nějakým zoomerům podle mě otevře oči. Já se nedělám prdel, kámo, tohle je geniální. To, já bych se vůbec nedělal, kdyby tohle nějakým zoomerům otevřelo oči. A prostě jim to dalo tu perspektivu. Co ztratit, ty vole, tak běž... Zkusit všechno, co zkusit můžeš, ty vole, ne jehly, vole, ale všechny brigády, potkáš lidi, zkusíš si prostě, co tě baví, co tě nebaví. Já jsem byl tak strašně vystresovaný celý svoje mládí, protože jsem nevěděl, jak se tady z toho systému dostat a jako co mám dělat, že jsem prostě pak odletěl do Ameriky a pořád jsem zkoušel něco jiného. Já jsem mohl tady spat u své host rodiny, když jsem tady byl poprvé v Americe. Já už čekám, že řekneš, že tady mohl spát u svého. Ale já jsem radši spal v autě v Beverly Hills, protože jsem se snažil někam dostat, ty vole. Vy všichni, co tam ležíte v pokojičku a chcete být strašně úspěšní a píšete mě tady, jak nevíte, kde začít a prostě co máte dělat, tak vy prostě pořád všichni jenom přemýšlíte nad tím, jak být úspěšný, ale pořád žijete ten život, jako kdybyste byli chudí, vole. Nikdy se neprobereš a nebudeš vědět, co přesně máš dělat. Musíš zkoušet různé věci a pak něco třeba vyjde. Ale nemůžeš pořád... To je true. Hele, i když třeba víš, že chceš dělat YouTube videa nebo něco takového, tak trvá, než jako najdeš tu
niť, najdeš prostě to, v čem konkrétně seš třeba jako na tom YouTube dobrý. Nebo minimálně trochu vynikáš. Něčím nad vším přemýšlet a pořád čekat. Kámo, já jsem na YouTube projel podle mě ty vole tak 20 sérií. Kámo, já jsem na YouTube projel víc sérií, než Checkout projel žen. Ty vole, já jsem šel od Minecraft miniher, po Minecraft troly, po Minecraft minihry, po Miner, IRL content, po jiný IRL content, na dokumentární videa. A to tam ještě nepočítám ty jiný detailní série. Já jsem podle mě reálně na YouTube protřídal třeba tak 10 sérií prostě, jo. A to jako... To prostě zkoušíš, ty vole, zkoušíš to kombinovat s tím, co baví tebe, ještě podcasty. Zkoušíš, co baví tebe, zkoušíš, co baví lidi a eventuálně jako se snažíš jako trefit jako tu notu správnou. Čekat na nějaký nápad, který nikdy nepřijde. Prostě musíš konat, vole. Ty se staneš úspěšným jenom po tom, co změníš ty svý základy, svý basics. Prostě potřebuješ mít v tom životě rutinu a nějaký cíl, ke kterému si každý den půjdeš. O 1% ty vole se posuneš k tomu cíli. Ale musíš ty vědět, jaký ten cíl je. Já nevím, jestli je to třeba 1 000 000 korun, tak dobrý. Zítra začni na brigádu, běž se zeptat všech sousedů, co potřebuje, jestli nechcou donést, vole, nákup. A tím si vyděláš 50 korun. Prostě aspoň někde začneš. Aspoň rozšíříš nějak tu konverzaci a budeš se bavit s lidma a třeba možná ti tam někdo řekne, vole, hele, můžeš mi tady každý týden donést, vole, vajíčka a já ti dám 25 korun. Já nevím, vole, prostě tak jsem začínal já a tak si myslím, že by to fungovalo i v dnešní době. A fungovalo by to jenom kvůli tomu, že já si myslím, že já pracuju víc a tvrdějiš než všichni moji vrstevníci. Měl jsem to tak od jak živa a i teď si myslím, že jsem ten nejpracovitější člověk tady v těch všech týmech těch lidí, se kterýma tady já pracuju. Hele, já teď nechci znít nějak namyšleně, jo, když asi mě je to jedno, ale není jedno, jestli jak s ním, ale já jsem extrémně dobrý v tom problém solving. Já, jestli má někdo nějaký problém tady z těch lidí, se kterýma já... Nejde maximálně tak editovat, ale nikdo to neocení. To není pravda, že to nikdo neocení, kámo. No, ty vole, tady tolik youtuberů a tolik lidí, co by za dobrý editory, ale ty prostě buď to se neumíš prodat někomu, což je nedílnou součástí toho, co se musíš naučit, umět se prodat těm youtuberům. Ne, kámo, nemůžeš přijít za youtubera napsat čau, hledáš editora. No, to ti nikdo neodepíše, protože akorát by ztrácel čas. Musíš se k tomu umět prostě prodat. A říct, že jako umím editovat a nikoho to nezajímá, to není pravda. Buď to ještě neumíš editovat tak dobře, jak bys chtěl. A nebo se nemůžeš prodat. A nebo mu je 10? Jako ty vole, jako věk v tomhle nutně nemusí být limitace na to začít, ale jako podle mě by se zdivil, kolik třeba je dobrých editorů v 13 letech, jo, jako ono se to fakt nemusí dát. Já spolupracuju, tak oni vědí, že můžou napsat mě a já to nějak zařídím. Že já prostě nebudu spát do té doby, než se to zařídí. A nemusí to být já, co tu věc udělá, ale já seženu někoho, kdo bude znát někoho a spojím ty lidi dohromady a prostě druhý den už se ta věc vykoná. A co chci, abyste si z tohohle videa odnesli? Hele, když máš nějakou práci, 9 to 5, dej... Třeba problém solving u toho, když John Marianek měl fanouškovi poslat drahý boty, tak tam ten problém solving byl minimálně takový trošku pochybnej, podle mě. Tomu, tak... Tam ta situace se podle mě nejlépe nevyřešila. Prostě tam budeš včas, budeš tam 9 hodin ráno a když ti šéf řekne, ať vyneseš koš, tak budeš vynést koš. Ale když máš pak týden volna, tak pro sebe nevstaneš v 9 hodin ráno. Nebudeš makat celý den do 5 na nějakých svých side hustles, abys nemusel do té práce chodit. Koš necháš přetít z doma, teď ty vole, nikdo ti neřekl, že jdeš vynést. Ta sebedisciplína je tak strašně důležitá, že já si myslím, že je vole důležitější už než snad úplně všechno. Sebedisciplína, self-love a... Jo, s tímhle má, kámo, s tímhle já taky jsem kolikrát bojoval. Já jsem se třeba furt bránil tomu vstávat nějak dřív nebo něco takového, protože já jsem si říkal, no po mně jako nikdo nechce, abych vstával dřív, tak proč abych vstával dřív, ale prostě hrozně moc unikalo, že to, že vstanu dřív, dělám jako sám pro sebe, ne pro nikoho jiného. A bráně to jako víc stihnu. A nějaká rutina je jediný, co potřebuješ k tomu, abys byl úspěšný. Ne, že vole nějaký den najednou někdo přijde a řekne ti přesně, co máš dělat a najednou začneš vydělávat těžký balík a můžeš quitnout job. Ne, musíš změnit svůj den, svůj život, jeden krůček po krůčku, až se dostaneš někam, kde najdeš tady ty kontakty, které ti aj pomůžou k tomu se někam dostat. Ty teď vstáváš dřív? No krůček po krůčku ano, přešel jsem z nějakého vstávání kolem 10:30 na 9:30, takže podle mě
Je to malý progres, ale progres k lepšímu. Protože nikdo nechce být vole s nějakým random Pepíkem, a který nic neví, nemá žádný... Ale hele, takhle, já zase chodím spát třeba kolem jedné, jo? Takže pořád se to snažím balancovat tak, abych jako naspal těch 8 hodin. Zkušenosti, musíš se stát prostě lepší, jako... Lepším člověkem, vole, je to normální, to tak říct. I have yet to meet someone who gave it their all and didn't make it. Ještě jsem v životě nepotkal někoho, kdo do toho dal všechno a neuspěl. Borci, vás to nesere, že tady ti lidi, vole, kteří tam sledujete na tom internetu, jsou prostě milionáři s tím contentem, který oni tvoří, jo? Protože do prdele, to je tak strašně lehký, jediný, co musíš udělat, je nahrávat pravidelně, nebo něco dělat pravidelně, abys byl úspěšný. Ale vole, vy všichni to vzdáte, vole, A podle mě k tomhle je dobrý, důležitý dodat, že se musíš učit ze svých vlastních chyb a musíš se zajímat o to, proč se třeba zrovna nedaří, anebo proč se zrovna daří. Jako prostě po sobě je zpětně jako analyzovat ty věci, co děláš. Jo, takže jako zase je rozdíl, když něco děláš pravidelně a učíš se z toho, versus když děláš něco pravidelně a naivně si myslíš, že stačí, když prostě to budeš dělat pravidelně. Pár týdnech a pak se divíte... Já u každého videa, dobře, jako na druhém kanále ne tak často, ale třeba na hlavním kanále, fakt u každého videa, co vydám, si projíždím statistiky, koukám, kde lidi odklikli, proč mohli odkliknout. Naopak, když se tomu videu daří, tak se koukám, proč se mu zrovna mohlo dařit. Je to tématem, je to tím, že lidi to díl sledovali, lepší náhledák, jo, a prostě jako... A to stejný třeba u shortů. A tak obzvlášť, když dneska na to jsou prostředky YouTube, já už jsem o tom mluvil hodněkrát, YouTube ti dneska dá doslova všechno, co chceš. Už chceš vědět, v kolik tví diváci chodí srát, YouTube ti to řekne, není vůbec problém. Vole, že ty vole, ten algoritmus mě neměl rád, nebo ty vole, ty prostě najednou to nevyšlo a všichni ostatní mají štěstí. Brácho, vole, ne, když už do ničeho jdeš, tak prostě to trvá někdy i roky, když uvidíš nějaký výsledek, ale pak, když ten výsledek uvidíš, tak to jsou miliony. Takže běž si zatím a vole, a podívej se tady na ty YouTubery, kteří jsou milionáři, a podívej se na ten content, vole. A mi neříkej, že nemůžu udělat něco lepšího. Prosím, vole, jen jeď podle nějaké rutiny, měj disciplínu a... Hele, tyhle motivační videa jsou podle mě jako fajn, jako Marian, jak je má prostě pěkně zpracovaný a většina věcí jsou tam podle mě jako fakt dost dobře řečený. Otázka, jestli to těm lidem reálně pomůže, no. Jako otázka, jestli v moment, co to video někdo vidí, tak vstane a jde něco dělat, anebo jestli podle mě potom prostě proklikne na další video, tak nějak jako sugeruje tu myšlenku a třeba mu jako jednou pomůže, to těžko říct, protože v tomhle ti každej může říkat, co chceš, každej ti může sebe víc pomáhat. Ale to do prdele tvůj život. Dokud s tím něco ty sám nebudeš dělat, tak jako nikdo to za tebe nezmění prostě. Budeš úspěšný. Viděl jsem YouTube Analytics? Ha! Leaked lul i. Chat, zoomněte to a AI enhancněte. John Marianek právě leaknul svoje příjmy z YouTube. Nice, opět docela good video. Docela pěkné. Chudák skladnici. Co jsem další self-comment.